Velmi často se na mě obrací klienti i známí s tím, že už dlouho hledají nějakou menší chatu, kde by jezdili relaxovat. Kde by si odpočinuli od pracovních starostí a načerpali energii, nebo podnikali procházky či projížďky na kole po okolí. Tak pokud nehledáte nic náročného a stačí vám menší chata o dvou místnostech a kuchyňským koutem, za to s překrásnými výhledy do údolí Brodeckého potoka, kde si budete moct užívat jen šum lesu a zpěvu ptáků? Nebo podnikat výlety za zajímavými místy v okolí? Nebo v letních dnech koupání v nedalekém koupališti v Stražisku? Tak pokud vás tohle místo zaujalo a chtěli byste si blíže prohlédnout tuhletu chatu, tak mi zavolejte a domluvme si společnou prohlídku na tomto nádherném místě nedaleko Prostějova. Jmenuji se Radek Roupa a budu se na vás těšit.